Čau, sleduješ Dumek, moje jméno je Dom a vítám tě u novýho pořadu Mac Tips, který děláme ve spolupráci se sneakerhead.cz, kdy vám poradíme vždycky týdně 3 nejvíc hot releasy. Tak pojďme na to. OK, první teniskou jsou Nike Air Force One Low Los Primeros, což je součástí LHM packu. Je to vlastně Latino Heritage Man, tak je Black History Man, tak je teď tenhle pack. Navrhnuje umělec Saner. Release date je 6.10. a retail price je 150 eur. Bylo vlastně součástí toho packu i Air Max 1 Cortezy, který už vyšly, plus ještě 13.10. vyjdou Air Jordan 1 High OG. Dále tu máme Air Jordan 1 Royal, ale ne klasický, ale ve verzi Flyknit, který možná nejsou úplně oblíbený pro každý, ale mě se to třeba docela líbí. Je to vlastně modernější zpracování, úplně originální siluety v OG barvě. Retail je 160 eur a release date sobota 7.10, což už bude teď. A poslední je dvojice tenisek a to je kolaborace s Johnem Elliottem na modelu Vandal High od Nike, což je taková Air Forceová silueta, ale je měkčí, málo kdy bývala kožená, byla spíš takový jiný materiál, se na ně používaly, ale je to něco mezi Dunkama a Air Forceama. Retail je 150 eur, což je poměrně v pohodě na to, že je to vlastně designerský kolabo a release date je zase teď v sobotu 7.10. Takže já doufám, že se vám výběr líbil, jestli se vám nějaký z těch tří tenisek líbily, tak vám přeju štěstí při nakupování a uvidíme se příště. Sleduj The Mac a sneakerhead.cz. Ahoj.